Největší diskuzní setkání pro občany našeho města je již dobře známé fórum nazvané S vámi ovšem ovšem. Ve středu 11. května účastníci opět pojmenovali 10 největších příležitostí pro Kopřivnici ve vybraných oblastech a ve společném hlasování vybrali 2 aktivity, kterým byly přímo na akci přiděleny šeky v hodnotě 10 a 5 tisíc korun. 8. diskuzní setkání veřejnost příliš nelákalo. A je tak otázkou, zda lidé nemají zájem podávat a projednávat návrhy, které by ovlivnily budoucnost našeho města, nebo jsou s prací radnice v současné době spokojeni. Přesto byl záměr a význam akce naplněn. Přítomní navrhli 10P, tedy největší příležitosti Kopřivnice, kdy cílem těchto možností a opatření je sloužit městu pro jeho další pozitivní rozvoj. Návštěvníci fóra se zapojili do diskuzí v několika tématických oblastech a spolu s ostatními účastníky vybírali náměty, na níž by se mělo pracovat. 2 vybrané návrhy z každé oblasti prezentovali zástupci skupiny před přítomnými hosty a na závěr setkání se hlasovalo o pořadí návrhů. Aktivně se do hledání 10 příležitostí zapojili také členové dětského zastupitelstva. Ti s předstihem pořádali fórum mladých, kde s několika svými vrstevníky z místních škol sestavili svůj žebříček TOP 10. U nich se na první místo dostal návrh vybudovat nad koupalištěm areál pro paintball a laser game. Druhou největší podporu získalo zkrášlení parku, včetně házenkářského hřiště. S nápadem klidové zóny v této oblasti souhlasili také lidé na fóru, kteří měli možnost hlasovat a navrhovat, jak s areálem házené do budoucna naložit. Na špici nově navrženého desatera se po závěrečném hlasování dostala rekonstrukce školního hřiště při základní škole 17. listopadu, následované rekonstrukcí dětského hřiště v lokalitě pod zahradami. Pořadí desatera návrhů, které vzešly z fóra, se ještě může změnit. Návrhy tradičně ověří celoměstská anketa, která bude probíhat do konce června. Na akci se tradičně přidělovaly 2 šeky akcím, které byly na místě navrženy. Nejhodnotnější v hodnotě 10 000 korun si odnesli zástupci dětského zastupitelstva na uspořádání bingo večerů pro seniory a soutěž Nejchytřejší Kopřivničan. 5 000 korun dostali hokejisté na příměstský tábor.